Přátelé, dneska se dvakrát podíváme na hvězdu, která je na Broumovsku. Budou to dva výlety, protože jednou to bylo takový nic moc a po druhý se vyvedlo krásně počasí, to znamená byly mlhy, bylo to krásný. Takže bude to malinko delší a uvidíme dvakrát ty samé věci, ale úplně v jiných situacích a jiných barvách. Dobré ráno, přátelé, to, co za mnou vidíte, je hvězda a tady jsem vázal na podzim. Ale na ten podzim jsem tady vlastně nikde nešel. Tady to, co běhá, to je erární kočka. A já jsem byl na východu slunce, který nevyšel na slavenský vyhlídce. Tam bylo brutální vítr, fakt jako hodně. Takže časozběr bych nezvládl udělat. V tuhle tu chvíli jsem ten časozběr taky neudělal, ale zalezl jsem tamhle trošku na druhou stranu a tam jsem aspoň vyfotil pár fotek tady toho východu, který byl jako celkem pěkný. No, teď budeme pokračovat po červený trase a podíváme se na takový ty klasiky, co tady jsou, ty vyhlídky a skalní divadla a takové věci. A já doufám, že nafotím něco trošku víc. A já musím teda vyrazit na cestu, protože za chvíli asi přijedu zase davy turistů, tak ať mám trošku náskok, než mě tam začnou ušlapávat. Já bych měl být teoreticky podle map nějak nedaleko vyhlídky skalní divadlo. Možná je to tato, možná je někde za zatáčkou, neznám to tady. No ale podívejte se na to, tohle je prostě super. Jako v Českém ráji máme tu kapelu s kapelníkem, tak tady máte takovýhle krásný skály, po kterých se určitě super leze a vysoký. Stromy jsou barevný, takže já si jdu možná vybrat nějaký detail tady toho, co je tam dole a možná taky vyfotím něco tamhle dozadu, ještě nevím. We have the time.
Přátelé, já jsem teďka na nějaký vyhlídce, která se jmenuje Supí hnízdo. Vyhlížet tady toho zase tak nějak není moc, je takový strašný opad, jo, takže prostě ani do ty dálky člověk moc nevidí, ale krásný místo, fouká tady jako na každý vyhlídce a tamhle vzadu takový krásný, jak máte ty stolový hory, jak se to seká, moc pěkná věc. Zkusím to nějak vyfotit a budeme pokračovat zase dál, no. A teďka nevím, kde to měl Adolf, ten tu chajdu, to bylo Supí hnízdo nebo Orlí hnízdo? No jestli to bylo tady, tak nic moc teda. Odbočil nahoře na rozcestí u pánovy věže na nějakou pánovou cestu. Byl to šílený prďák dolů a úplně mě dostalo, když se za mnou jsem slyšel chrastění a tam prostě nějaký cyklista to přejel. Ale kdybyste tu cestu viděli, tady na začátku začínají kameny, a který se táhnou jako cesta, ale potom tam jsou prostě díry, jak to podemlela voda. Já nevím třeba, že musel asi skákat snad, já nevím, metr daleko, když to přelítával, tak fakt jako úplně respekt. Já bych se zbláznil strachy, kdybych to pomalu, když jsem to jenom slejzal na to, co se je na tom kole. Šílenci. No nic, teď půjdu už pomalu zase nějakou roklí tady naspátek, jakoby k ty hvězdě. Tady ten okruh jsem si malinko zkrátil a tady vám můžu ještě doporučit jednu takovou věc, nepodceňujte oblečení. Já jsem si nechal nahoře v autě vlastně péřovou bundu a vzal jsem si jenom tady nějaký tenhle hadr a teda jako mrznul jsem a jakmile začnete mrznout, tak prostě vás to přestane bavit. Takže to je úplně zlo, teď už je to v pohodě a já se stejně ale vracím, protože de facto ten můj okruh je u konce. Budu ještě fotit zase nějaký další takový věci tady okolo, co mě prostě plašejí přes nos. A já jsem tady v těch prostě broumovských skálách a stěnách úplně happy, protože tady se zastavíte. Jste tady na nějakých místech dost často sami a prostě vychutnáváte si to, jak je to tady pěkný a jak je to tady obrovský. Je to prostě takový český ráj na steroidech. No, takže jestli budete chtít nějaký výlet vymyslet, tak určitě běžte sem. A když už jsme u tohohle toho, tak tady je moje kamarádka Andrea Kesslerová, dělá muzeum Náchodská. A taky se stará o stránky Broumovsko a Skalní města CZ a tak. A tam najdete právě strašnou spoustu typů a já tady z toho celou dobu čerpám. Jo. Takže co jsem vlastně viděl u ní, co ona tady všechno prochodila, co všechno vyfotila, tak já jsem si pak udělal trasy a vlastně kopíruju jenom tak nějak jako její nápady a snažím se to vzít trošku fotograficky. Takže určitě doporučuji tady ty stránky. Thank you.
krásné dobré ráno, přátelé. Pro mě obzvláště krásné, protože je konečně to počasí, který mám rád. Já jsem měl dneska připravený výlet do pekla. To je takový údolí tady, ale když jsem viděl tohle, co se děje, tak jsem si říkal, že nebudu riskovat někde, kde to neznám a půjdu radši zase na tu hvězdu a podíváme se tady zase do toho okolí. Konec konců do pekla se dostaneme dřív nebo později každej a tady na tom místě věřím tomu, že budu mít fotku na každém metru, jestli tohle to vydrží. No, osobně teda nevím jak dlouho, protože podle zase předpovědi a co jsem koukal na radar, se sem žene celkem brutální déšť. Ale vydržím to aspoň do té doby, než budu muset nasadit pláštěnku a schovat foťák. Jak můžete sami vidět, tak tady to místo má teďka úplně jinou atmosféru, než jste viděli ve videích předtím. Je to úplně někde jinde a já si to tady strašně užívám. Takže teďka jdu do lesa, jdu na tu vyhlídku Skalní divadlo, nebo jak se to jmenuje. Potom teď se vrátím a půjdu zase na druhou stranu, teďka za mý záda, kde jsem vlastně ještě nebyl, tak tam nevím, co mě čeká. Ale vím, že na cestě k tomu Skalnímu divadlu jsou fakt jako fajn stromy, které se mi líbily, takže si to zajdu takový já jenom kiláček a půl tam a naspátek, abych si toho vyfotil znova. Před chvílí jste viděli, jak to vypadalo za slunečního dne. A řekněte mi sami, anebo mi to napište dolů do komentářů, co si myslíte, jestli je lepší mlha, která má atmosféru, anebo jasný sluneční den, protože pro mě je tady to úplně dar z nebes. Tady na tu vyhlídku toho Skalního divadla a zase maličko fotím a po cestě jsem udělal spoustu fotek, to jste viděli. Moc jsem teda nenatáčel, vlastně tady není teďka, co bych vám ukázal mimo toho vždycky, jak vypadá ta věc, s který vemu fotku. Ale budu to zkoušet teda tímhle způsobem. A teďka na tom stojím, tady na ty vyhlídce a
je strašně zajímavý, protože tohle není mlha, to je nízká oblačnost. A ono prostě foukne vítr, najednou vidíte do údolí krásně, téměř jasně, a najednou to zase foukne, je to nazpátek. Takže je super tady to pozorovat a já jsem tam zkoušel udělat nějaký takový, no, výcvaky, který asi fakt nevídou, no ale uvidíme. Zatím je to fakt strašná zábava, tady to počasí, kdyby takhle bylo pořád, abyste mě zabili, co? Přátelé, já se vám přímo omlouvám za to, že nekecám do kamery a nemám tady nějaký moudra a takové věci. Na jednu stranu si možná oddychnete, ale na druhou stranu já mám konečně takové počasí, který jsem po tom vypráskeném létě, kdy se nedalo dělat vůbec nic, prostě po něm toužil. No a jelikož se sem žene velký špatný, tak právě abych toho ušel co nejvíc a vyfotil co nejvíc, tak se soustředím na tu fotku. Vlastně kvůli fotce tady to celé všechno začalo. Tak mě trošku omluvte, ale určitě vám ještě něco ukážu a čas od času tady tu druhou videokameru taky vytáhnu a něco vám tam natočím. Našem ránu, který nám tak krásně vyšlo, jsem se vydal do města Přibyslav, do města, do vesnice. Je to kousek od Teplicema nad Metují, nebo jak se to tady jmenuje. A já tady půjdu se podívat na lokaci, která se jmenuje Peklo. Nepůjdu přímo do ní, půjdu si to jenom očuchat, protože tam se chystám až zase za nějaký den. A já jsem právě zvědavej, jak to tam vypadá, co mě tam čeká a jak to člověk nejlíp uvidí. No, je tady nějaká vyhlídka. Tak se na ní podíváme spolu a uvidíme aspoň, co tam dole je. A jestli to bude stát za to, tak se podívám i právě dolů, tam teče řeka a podél ní se vydám tamhle tím směrem do nějakého města. No, uvidím, jak to dopadne, ale tohle bude, jak říkám, až v nějakém zase dalším výletu. A dneska to bude spíš jenom taková couračka po místech, kde se dá něco vidět. Tak ráno nám vyšlo úplně krásně a já jsem vás dneska ještě sebou vzal se podívat tady dolů do pekla. Tam dole, to je peklo. Je to pekelský údolí u nějaký vesničky Přibyslav a já se sem chystám za nějaký den. Možná se tam podíváme, možná ne, nevím, jak to vyjde, kvůli času, počasí a dalším ještě věcem okolo, ale chtěl jsem se podívat, co mě asi tak čeká. A tady ta věc, ta si myslím, že stojí za to. Sice tady fotku asi neudělám, možná vyberu nějaký detail, nevím, ale když se podíváte tamhle, tak tam se řítí velký špatný. Takže pro dnešek to bude asi všechno. A my se pak podíváme u dalšího videa a doufám, že to bude nějaký to následující tady dolů, přímo do toho údolí. Tak se zatím mějte pěkně a ahoj.